Prohlášení, které učiníte na začátku jednání, vám pomůže nastavit směr, kterým se bude jednání ubírat. V dnešním díle Business English s Filipem se podíváme na úvodní věty. A může to být úvodní věta na třeba druhém meetingu, který máte, může to být i úplně ten první. Podíváme se na to, jak třeba připomenout nebo začít určitými body, když chcete začít, rád bych připomenul, z minula nějaké body a kterými bychom mohli pokračovat. Jak to ale řeknete v angličtině, v Business English, sledujte. Zeptejte se Filipa. Let me begin by noticing, saying, recalling. A nebo I would like to begin by saying, noticing, recalling. Můžeme si vybrat, jestli řekneme let me, anebo I would like to begin by, nám zůstává v té větě, a pak to můžeme zakončit třeba noticing. Let me begin by noticing. Nebo let me begin by uh, recalling. A v podstatě to znamená, dovolte, abych začal tím, že řeknu, poznamenám nebo vzpomenu nějaký bod, který jste třeba předtím řešili. In my view, the main problem is. In my view, the main issue is tady v tom případě bych možná použil issue, protože problém, to máme i v češtině, neříkejte slovo problém zákazníkovi, nebo když jste někde na nějakým jednání, zbytečně provokujete, že je nějaký nebezpečí, že je něco jako špatně. Já je lepší je říct, že mám takovou, špatnou, tak mám takovou zvláštní situaci, dostali jsme se do takové situace, a ne, máme tu problém. In my view, the main problem is, takže lepší bych řekl, In my view, the main issue is. Podle mého názoru, nebo tak, jak to vidím já, ten hlavní problém je. Issue je teda taky problém, ale není tam slyšet ten problém. A, a nebo můžete říct, a tohle by jsem použil třeba pro mužskou, mužské obecenstvo, in my view, a třeba pro ženské obecenstvo bych použil I feel. The main issue is I feel. No, jakože, cítím, že ten hlavní problém je tam. I feel the main problem. Teda, když chcete říct problém, tak můžete říct problém, ale I feel the main issue is. There are a number of questions I would like to make. Nebo I would like to rise. There are a number of questions I would like to rise. Je několik otázek, které bych chtěl znést když budete říkat There are a number of questions, který je hodně, a kdybyste to chtěli jako trošku jako snížit, tak řeknete There are some questions I would like to rise. Nebo There are some questions I would like to make. Je tu pár otázek, které bych chtěl jako říct, nebo naznačit, nebo jako uvést. I would like to share with you a few thoughts on. Rád bych se s vámi podělil o několik nápadů. I would like to share with you a few thoughts on. The background to the issue is. Pozadí této otázky nebo tohoto problému je. The background to the issue is. Když chcete říct, tak já se do toho dám a řeknu, nebo a začnu, tak můžete říct, I'd like to kick off by saying. I'd like to kick off by saying. Můžete to říct i taky anglickým přízvukem. I'd like to kick off by saying. Nebo jako když přijdete někde na návštěvu do Top Gearu třeba nebo něco. Řekte I'd like to kick off by saying, a máte to, jste skoti a rovnou jako v anglosasi. <tějí větnavsi. laughs> Máme za sebou obecné fráze, které si nyní zasadíme do reálných uh, věd v reálném světě. <laughs> Pojďme na to. I would like to begin by recalling the remarks. I made at the last meeting. Rád bych, abych vám připomněl poznámky, které jsem uvedl na předchozí schůzce. Jo, protože na těch schůzkách oni jako více méně, když máte několikátou schůzku, tak tam něco probíráte. Je dobrý jim to připomenout, co už se probralo, uh, shrnout to na začátku, abyste mohli pokračovat dál. Jo, aby zase že lidi jsou tak, mají hlavu děravou a oni prostě by se tam ptali potom během toho, no ale tohle jsme to a to, to. no ne, radši to zhrnout stručně před nic, co se probralo minule a dneska a říct cíl té zkusky In my view, the main problem is the poor quality control by our principal supplier. Z mého pohledu je hlavní problém jako špatná kontrola kvality našeho hlavního dodavatele. I would like to share with you a few thoughts On how the public Perception Perception Of our company And its products Might be improved Rád bych s vámi sdílel Jako Nějaký nápady nebo uh, Nějaký nápady na uh, Jak by mohlo být jako vnímání veřejností Jako naší společnosti a jejich produktů jak by mohlo být Vylepšeno jak bychom mohli vylepšit to pr -ko? The background to the issue is the decline in our market share. Pozadí tohoto problému je pokles našeho podílu na trhu. Může říct rozlobený akcionář, který netrpělivě poklepává nohou. Ale to už jsem tam neřekl. Jo? To jenom vám tady dokreslu obrázek. Teď ta závěrečná fráze je taková, jako bych řekl, nejvíc neformální. To by bylo pro dnešek vše. Máme za sebou další skvělý díl. English with Philip. Úvodní věty. First words. Ve kterých uvádíme tu schůzku a vlastně můžeme připomínat nějaký body, které jsme projednávali a hlavně na co se vrneme, protože je vždycky extrémně důležité, aby každá schůzka, kterou děláte, měla nějaký cíl. To se vždycky ptám lidi na konzultacích. Co by mělo být výstupem této schůzky. Co chcete, abychom dneska třeba v té hodině nebo v těch dvou hodinách probrali. Tak to bylo za mě všechno, pokud se vám video líbilo, dejte like. A děkuji všem podporovatelům ze členství tady na YouTube. Budu se těšit na další díl. Jděte se. Ahoj.